Probudilo se něco, co mělo zůstat spát a z čeho nikdo nemůže mít radost. Vedle pohodových konfederačních vlajek jižanských patriotů se objevily taky hákové kříže. Ne, to není v pořádku. Ale nejen to. Objevují se signály, že mlčící většina je připravena poskytnout takovým skupinám násilníků podporu. A to je ještě mnohem vážnější. Takže vidíme výlevy intelektuálské hysterie a zatím je cítit šok a takovou tichou otázku, jak k tomu vůbec mohlo dojít. No a na tu otázku je jednoduchá odpověď. Co jste čekali? To jste si opravdu mysleli, že je možné vyhladit 500 miliardy příslušníků nejschopnější a nejbojovnější rasy, jakou kdy nosila země? 500 miliardy lidí, co nesou geny svých praotců, kteří bojovali jednu válku za druhou? To jste čekali, že se lidé zvyknou na výzvy k vyhlazení bílé rasy a k zabíjení bělochů? To jste si mysleli, že se smíří s pogromy na Trumpovy stoupence a zapalování budov? Mysleli jste si, že vám může projít, když se pokusíte takové lidi připravit o jejich dějiny, důstojnost, kulturu? Ne, takhle to v životě nechodí. Probudili jste k životu netvora. A je to vina a odpovědnost vás, kavarenských intelektuálů. Pražská kavárna zatím reaguje tak, jak je zvyklá. Ti lidé dělají to, co jediné umí. To znamená, že volají po dalších represích, po další cenzuře, ještě více multikulturalismu, ještě více zastrašování lidí. A doufají, že takhle zabrání tomu, aby se probudilo něco typu nacismu. To znamená, aby se objevilo něco, co bude stejně drsné a stejně násilné, jako ty jimi obdivované levicové skupiny. Ale já připomínám, že když se podíváme na posledních 5, 7, 10 let, co tihle lidé předvídali, co chtěli, o čem mluvili, nikdy nic se z toho nesplnilo. Oni naprosto nejsou schopni pochopit, o co jde, naprosto nejsou schopni pochopit, jaké tady probíhají společenské jevy. Takže to, o čem oni tvrdí, že pravděpodobně by mělo vést k ukončení násilí a zabránit násobu nacismu, ne, toho naopak ještě jenom podpoří. Takže znovu opakuji, jestliže budeme zahánět lidi do kouta, jestliže vy, pražská kavárno, budete zahánět lidi do kouta, lidé budou reagovat tak, jak budou umět. Zoufalí lidé dělají zoufalé věci, zoufalé národy dělají zoufalé věci. A vy potom ponesete odpovědnost za následky.